Před mnoha lety byla ve Spojených státech započata studie o lidském štěstí. Studovali mnoho desítek rodin po několik generací. A na co myslíte, že vědci přišli? Co je to, díky čemuž prožíváme skutečné štěstí v našem životě? Možná to tušíte. Jsou to právě mezilidské vztahy. A vztahy partnerské zde hrají úplně největší roli. Lidé, kteří mají naplněné vztahy, se dožívají vyššího věku. Jsou zdravější a opravdu se cítí být šťastní. Kolik jsme investovali do vzdělání v mnoha oblastech našich zájmů? Ve škole jsme se učili matematiku, fyziku, zeměpis, dějepis a pak jsme se dál rozvíjeli v mnoha oborech a třeba i našich koníčcích. A kolik jsme investovali do vzdělání o našich vztazích? Mou hlavní oblastí zájmu se již během studia sociologie stala pomoc ostatním lidem. A partnerské a intimní vztahy jsou zde na horní příčce. Kurzy pro páry vedu od roku 2005 a sama jsem studovala s mnoha úžasnými učiteli po celém světě. Procestovala jsem mnoho zemí v Evropě i ve Spojených státech, abych se dozvěděla, co nejvíce podporuje šťastný a naplněný dlouhodobý vztah, kde je hodně lásky i vášně. A to, co jsem zjistila, předávám již 14 let v kurzech pro páry. A jsou to většinou víkendové retreaty, které jsou mezi tím již legendou a které přinesly radost a štěstí již mnoha tisícům párů. Často nejenom, že podpořili radost, lásku a vášeň v soužití, ale mnohdy i doslova zachránili vztahy, manželství a celé rodiny, které díky tomu, že nabyly určitých znalostí a dovedností, najednou zjistili, že ten vztah, který považovali již za ztracený, kde byla spousta odcizení a neporozumění, najednou zjistili, že ten vztah může být pořád živý a plný lásky a radosti. A já jsem mnoho let váhala, jestli to, co předávám na živých seminářích, mám dát také do podoby online. Nicméně mi psalo mnoho lidí, kteří prosili, abych toto vědění předala i ve videích. Jsou to například ti, kteří mají doma malé děti a pro které je velmi náročné, aby si vyšetřili byť jen 2 dny společného času a kterým doslova teče do bot, protože prochází velmi náročné období vyčerpání, někdy i velké odcizení a neporozumění. Pak jsou to lidé, kteří bydlí ve velké dálce a nemají v danou chvíli prostředky nebo čas, aby mohli přicestovat a semináře se zúčastnit. A jsou to také ti, kteří by velmi rádi přijeli na kurz, ale jejich partner či partnerka k tomu z nějakých důvodů nejsou připraveni. A nebo i ti, kteří na svého partnera či partnerku teprve čekají a tak pochopitelně nemohou na párový retreat přijet, ale již teď se chtějí vybavit novým věděním do budoucího vztahu. Tak pro vás všechny je tento program Škola šťastného partnerství, kde budete moct prožít nejenom skrze informace, které vám předám, ale i skrze praktická cvičení, alespoň část z toho, co předáváme účastníkům na našich retreatech pro páry. A současně je to program vhodný i pro ty z vás, kdo už jste na retreatu pro páry byli, protože si znovu budete moci doma zopakovat to, co jste sice už jednou slyšeli, ale teď možná uslyšíte ještě v jiné podobě a hlavně se k tomu obsahu můžete znovu a znovu vracet. Stejně tak, jako se můžete vracet a rozvíjet i praktická prožitková cvičení, které vám v tomto online programu také předávám. Věřím,
že pro vás tahle zkušenost bude něčím, co přinese mnoho radosti, lásky i vášně do vašeho intimního vztahu i do celého vašeho života. To, co bylo po velmi dlouhou dobu dostupné pouze na našich živých seminářích, je ti teď vzdálené na jedno kliknutí. Tak neváhej a vstup do programu, který, jak pevně věřím, prozáří tvůj život radostí a láskou.